Já ji budu hodnotit ne ani výkon, ale chci hodnotit to, že jsme odtaď vezeme 6 bodů, což je pro nás super. Takový záměr jsme měli, ale viděli jsme, že to bude těžký a samozřejmě těžký to bylo. A akorát ten závěr trošku, že se to zvrtlo, dalo by se říct víc. Já si myslím, že to tak těžký možná ten první zápas, že to tak těžký nebylo ten první zápas možná, jo. A tam jsme to měli udržet, když jsme dali na 2-1 chvilku před koncem. Dneska si myslím, že to tak těžký nebylo. Jediná šance něco udělat bylo v začátku třetí, když jsme tam měli 2-3 golové šance, nedali jsme a víceméně proti útoku dali na 3-0 a tam byl konec zápasu.